Chcete si už konečně odpočnout a vyřešit své zdravotní problémy? Našel jsem perfektní místo. Schloss Hotel není obyčejný hotel. Jestli se chcete zbavit svých bolestí a zlepšit své zdraví, určitě vám pomůžeme. Naše wellness je vybaveno kvalitními zařízeními od perličkových, uhličitých i výřivých koupelí po podvodní masáže, ale také zde máme veliký výběr zábalů i masáží a mnoho dalších procedur. A co je nejdůležitější, máme zde tým zkušených masérů, kteří vám pomohou dosáhnout vašich zdravotních cílů. Hotel se nachází v klimatických lázních blízko přírodních léčivých zdrojů, které jsou perfektní volbou pro odbourávání každodenního stresu. Pouhých 1,5 kilometru od hotelu naleznete medvědí a vlčí léčebný pramen, ale také Balbínov, ke kterým se dostanete po lesní cestě. Ale pozor, naše wellness balného centrum není jen pro hosty hotelu, ale pro každého. Termíny si můžete rezervovat online přes náš web. Tak neváhejte a objednejte si svůj pobyt už dnes na www.schloss